V dnešním Roblox videu si zahrajeme minihru, kde budeme spojovat dvě stejné auta dohromady a když je spojíme, tak dostaneme jedno lepší. No a náš cíl bude se dostat k co nejlepšímu autu. A pokud vás zajímá, k jakému autu se dostaneme, tak rozhodně video dokoukejte až do konce a my jdeme na to. Takže začínáme tady s úplně nejhoršíma autama, který jsou level 1. Když vezmu level 1 auto a dám ho tady na další level 1 auto, tak máme auto level 2. No a my v téhle minihře vlastně takhle budeme spojovat ty auta. Teď můžete vidět, že mám už dva levely 2. No a já, když je vezmu a spojím, tak budeme mít level 4. No a v tomhle videu bude náš úkol mít co nejlepší káru, takže mě zajímá, až k jaký se dostaneme. Každopádně, já jsem si zrovna tematicky před týdnem koupil nový auto, takže je to docela tematický. Každopádně, myslím si, že mám hezčí. Mám teda podobnou barvu jako tohle, ale myslím si, že mám lepší káru. Každopádně, my tady můžeme i upgradeovat různé věci. Můžete vidět, že každých 10 sekund dostanu 7 dolarů a to se odvíjí od toho, jaký všechny auta tady mám. Každopádně, když na to budu klikat, tak mi to i vydělává doláče. Tohle mi dává za každý klik plus 1 dolar. No a tohle mi dává za každý klik taky plus 1 dolar, jo. OK, každopádně my si už můžeme upgradenout za 100 doláčů, aby se nám rovnou spawnovaly lepší auta, tak to koupím. No a můžete vidět, že tady teďkon všechny auta, co spawnem, rovnou budou level 4. Cože, já myslím, že to budou level 2. Každopádně, OK, mě to vůbec nevadí. Tohle už je docela pěkný, minus to je 3B, ale tahle kára už vypadá docela sportovně, to kupečko, kámo, a vypadá docela fajn, ale ne, spawnou se nám level 2 auta, a když na něj kliknu na tohle, tak nám to dá 2 dolary každý klik, OK, to už je trošku lepší, já tady teďkon vezmu ty level 4, uděláme z nich osmičku a tu teď propojíme na 16. Více mi tady líbilo to auto předtím, každopádně tady je i nějaký free auto, a to dostanu, když splním tyhle ty dva achievementy, nebo si to můžu koupit za 333 robuxů, hele, to nevím, kámo, jinak tady máme i nějaký spin. Já si můžu zatočit zdarma. OK, tak schválně, co nám padne. Kámo, kdyby tohle secret auto, tak by to byl banger, ale padne nám. Pojď. OK, secret auto to není. 710 doláčů, na to bylo 26%. Hele, to je za mě docela v pohodě. Takže my si rovnou můžeme upgradenout další spavnování a rovnou znova. A hoši, teďkon se nám spavnou rovnou level 16 auta. Tak já ho tady hodím do sebe a máme nový, takovýhle modrý. A to vypadá docela v pohodě. To vypadá jak nějaký Subaru trošku. Já se moc v autech nevyznám, takže se omlouvám. Každopádně spojíme tyhle dvě. 16, máme 32 a teďkom bude mít zase nový auto a bude to, jmenuje se to Saturn a vypadá to, kámo, jak nějaký Lambo, reálně, tohle auto už vypadá dobře, každopádně můžeme se nějak v autě svíst třeba, já tady vejdu třeba ven a joši, no a my tady venku prostě můžeme být v tom autě, který máme a kámo, tady máme nějakou dráhu a když v ní pojedu, tak co se jako stane, je to nějak boostne, OK, tak můžu tímhle vydělávat prachy, tak to je hustý, když dojedu až sem, tak dostanu 91 dolarů, jo nebo ne, tak schválně, chvilka pravdy a jo, mám pocit, že jsem dostal, tak to je docela dobrý, jako aspoň další způsob, jak můžeme vydělávat prachy. Každopádně tady už máme 115, tak dá nám to 115, dalo nám to, kámo, a jakoby kdy tohle to končí, má tohle vůbec konec, kámo, tenhle ten závod? Hele, kámo, tohle je asi nekonečný, takže já tady klikám na home, aby jsme byli znova doma. Tady už koukám, že na mě čekají nějací fanoušci, no ale hoši, já tady mám auta a musím je takhle dávat dohromady, aby jsme měli co nejlepší fáru. Každopádně myslím si, že nemáme vůbec špatný, kámo. Máme přes 1000 dolarů, to se mi nafarmilo během toho závodu, no a můžeme si to znova upgradenout, kámo. OK, rovnou tady máme 256 kový auto. Kámo, my jsme odemknuli rovnou dvě nový auta najednou. Počkej, tohle je něco jako index, jo, tohle je něco jako index a můžete vidět, hoši, že mi chybí úplně hromada aut, že reálně teprve jsme tady u Kalista a tohle far už vypadá fakt jako dobře, kámo. Tohle auto už se mi fakt líbí. Každopádně rovnou se nám spavnujou 32 auta, což není vůbec špatný. No a já bych tady koupil za 100 robuxů, aby se mi spavnulo rovnou 100 aut najednou. Tak schválně, jak to bude vypadat, kam kupuju to. Podle mě tady budou se, yes, koukejte se už, jak se spavnujou, jak se, no, spavnulo se jich 100, kámo, jo? Tady máme nový hoši, já jsem se ho ani nevšiml, protože je úplně malinký. Koukejte se na něj, 512 kový auto. A schválně, teďko budeme mít už auto víc jak 1000, protože já ty 512 kový spojím dohromady. Každopádně, jak bude vypadat tohle? Tohle je 1000 kový auto, kámo, a to vypadá jak nějaký starý Mustang. No, nic moc fára, jako, hele, dá se, jakoby. Tak, ale my chceme mít co nejlepší, takže spojíme teďko tyhle ty 2000 kový a máme 2000 auto a tohle už se už jmenuje Supercara. A tady pomáhají i
ty mý fanoušci, oni to spojujou za mě, uši, koukejte na to. Koukněte se, jak tady s tímhle autem běží a jdou tou spojit, vtf. To jsem ani nevěděl, že v téhle miniře jde. Každopádně, když kliknu na tohle, tak kolik mi to dá doláčů? Plus 9 dolarů jeden klik, to je docela dobrý, kámo, to je docela dobrý. Každopádně rovnou si upgradeneme, aby se mi spavnovaly auta rychlejc, aby jsme jich tady mohli mít víc najednou, to upgradenu třikrát a upgradeneme si, aby se nám spavnoval vyšší level rovnou. Tak, takže teď se nám rovnou asi budou spavnovat 128, jestli se nemýlim. Nejsem si ale jistý. Ne, 64 se nám rovnou spavnou. No, tak to zase taková víra není. No a kámo, tady vlevo mi svítí nějaký auto. Píše to u toho 64, to je jako 64-kový auto, že si ho můžu koupit za 40 robuxů. No, tak to se vůbec nevyplatí, kámo, však já už ho mám tady. WTF. A normálně prejstují 300 robuxů. Tak to je docela jako takový miniskem, jo. Nechci nic říkat, ale kámo, však já ho mám za free. Já jsem ho tady jenom vygrandil. Kámo, tady ty mý fanoušci to spojují za mě. Já tady prostě můžu jenom stát a upgradeovat, kámo. Každopádně upgradeneme spavnování rozhodně, aby se nám spavnovaly lepší auta. No a co když tady kliknu na tu race? Jo, takže spavne mě to sem, kámo, tady na to závodění. A můžete vidět, že už mám tu dobrou káru, jestli se nemýlím. Je to moje nejlepší? Ne, není. WTF? Aha, proč mám moji nejlepší káru? Já chci moji nejlepší. Teď už bych ji měl mít, ne? Jo, že sledujte, tahle ta jede už rychlejc než ta minulá, jo. Tady ta už má speed 122, takže je o něco lepší. Každopádně tady furt jsou stejné odměny v tom závodě, takže já si myslím, že se nám ani nevyplatí jet tenhle ten závod a spíš tady jako spojovat auta. Já bych strašně rád koupil tohle. Hele, koupíme to, hoši. Tohle nám spavne rovnou, hoši, 500 aut, kámo. Ale ještě předtím si tady upgradeneme tenhle spawn a kámo, já to koupím za 450 robuxů. Ale spavne se tady 500 aut, kámo. To bude insane, hoši. To budeme mít úplně třeba 5 nových aut, podle mě. Hele, 2 nový, kámo. Uranus a Betelgeuse, nebo co to je. Erinadus, další nový auto a hoši. Už jsem to všechno spavnul. No a teďkon to tady s mýma chábrama, co mi pomáhají, musíme všechno dát dokupy. Kámo, 8000 auto, 16000 auto, spojím ho dohromady a máme nový, hoši, 32000 auto. No a já ho jdu vyzkoušet, kámo, schválně, jak bude rychlý. Tak podle mě už bude mít speed 170. Ty kokos, ale jo, hoši, tohle auto už je fakt rychlý, sledujte. Kámo, tahle minihra mě docela baví. Hele, půjdeme domů a když na ně budu klikat, kolik mi to bude dávat doláčů? Plus 20 doláčů jeden klik, no, to není za stolik. Počkej, co? Já si tady můžu koupit za 200 robuxů 33 milionů dolarů. Tak to jsem měl možná udělat předtím, než jsem koupil těch 500 aut, aby se mi spavnulo, protože strašně moc bych mohl poupgradit tyhle upgrady, kámo. Hele, máme nový auto, Vesta, tady já jsem dobil robuxy. No a tady týpci ho za mě udělali, kámo. A to je jak rychlý Vesta, ukáž? To má speed 184, takže zase o něco lepší. Každopádně, já jdu koupit těch 30 milionů dolarů za 200 robuxů. 200 robuxů není tolik, takže to do toho investuju. Tak máme to na hoši. Jo. Nice, jsem doma. Takže hoši, a teď tohle můžeme úplně poupgradit jako blázen. Poupgradíme i tohle stoši, já to úplně klikám. Spavnování, kam. Oho, tak to mi vyprchali prachy docela rychle, kámo. Počkej, jaký auta se nám rovnou spavnujou? Nějaký půlmilionový, kámo. Počkej, a ty dvě půlmilionový. Hodím do sebe. Máme milionový takovýhle fáro. To zahodím, kámo. Tady máme dva dvoumilionový auta. A když je spojím dohromady, tak budeme mít asi nový, ne? Ukáž? Yes, máme nový a vypadá takhle, kámo. No a mě zajímá, jak bude rychlý, když je to 4milionový auto, kámo. Tak podle mě už bude mít spíš tak 200 a má 271 na uši. Sledujte, jak jsem rychlej, ty kokos, no. Jak jako tohle je už o dost rychlejší kára, než jsem měl předtím, borci. A každých 10 sekund vyděláme skoro 100 000 dolarů, kámo, díky těm autům, co máme. Každopádně, já se portnu domů. No a když na tuhle káru kliknu, tak kolik mi to vydělá? Jeden klik mi vydělá 72 doláčů. Tak jako dá se, hele, není to nic extra, ale tak jako dá se, hele. Skoupíme si tady zase spavnování. No už jako, já nevím, proč mi tahle minihra fakt baví. Já bych tady koupil ještě jednou za 450 robuxů, že se mi tady spavnou auta. 500 aut konkrétně. No a kámo, budeme mít hromadu nových kár určitě. No i když ani ne. Ale máme tady hromadu těch 4 milionových. A teď se spojili a máme dvě nový auta. A naše nejlepší auto teďko je tohle 16 milionový. Každopádně, my to tady všechno musíme dát dohromady. 33 milionová Kobra, hoši, tohle auto se jmenuje Kobra. A když tady půjdu na mý auta, tak můžete vidět, že už jsme skoro v půlce. Jakoby v téhle miniře fakt hodně aut. My momentálně máme 25. auto z 53, takže docela dost nám toho ještě chybí. Ale myslím si, jo, teď spojíme dvě tyhle zelený, takže budeme mít znova nový, jmenuje se Asimo a je to 67 milionová kára, což už je fakt jako dobrý. A rovnou se nám spavnou 4 milionový, nebo se mýlím, kámo. A jich tady nějak hodně. Hele, máme další zelený a my potřebujeme ještě jedno zelený, aby jsme z toho udělali tohle modré.
modrý a pak udělali 100 milionový auto, kámo. Tak tady mi týpci s tím pomáhá, Joši, díky. Tak teďko potřebujeme 16 milionový jedno. Tyhle 4 milionový dám do sebe, teďko máme 8 milionový. Tyhle dvě 8 milionový dám do sebe, máme 16 milionový. Teď 16 milionový dáme do sebe, máme to zelený. To dáme taky do sebe, máme další modrý. No a teďko, Joši, budeme mít 120 milionový auto a vypadá takhle. A není 120 milionový, ale je dokonce 134 milionový. No a já bych si ho šel vyzkoušet, kámo. Jmenuje se Doradus a kolik bude mít speed? Má speed 350, Joši, tohle už je fakt jako rychlý. A musím říct, že tahle minihra mě fakt jako baví a máme 13 milionů dolarů našetřeno, kámo. Tak počkejte, to jdu domů, aby jsme to tady trošku poupgradili, kámo. Hlavně to spavnování auta. Teď se nám rovnou budou spavnovat asi tyhle 2 milionový auta, jestli se nemýlím. Jaký se nám spavnujou, kámo? Jo, tohle se nám spavnulo milionový, takže rovnou se nám spavnujou milionový auta. No, já si myslím, že jsme se v téhle minihře dostali docela dost daleko. Pokud byste chtěli pokračování, tak dejte na tohle video 3000 lajků. Tohle je všechno, dejte like, odběr, kupujte můj merch na dodomerch.cz a mějte se, čus.